Prosím tě, proč máš v přátelích Alenu? Vy si skoro neznáte. Bošu. Tak chodím k ní na cvičení, ne? Chodím. Jsi tam byl jednou? Hlavně je to teda moje kolegyně. Jo, to vím. A tak proč jsi přidal, nebo? Já nevím. Klasicky prostě, jak to lidi dělají. No to je nejhorší, ale. To je tvůj zásadní problém, že ty prostě nechápeš, co to znamená být s někým přítel. Ne, ježi, prosím. Ne, prosím. Ne. Hele, když tě zajímá, co někdo dělá nebo píše, tak dáš co? Tak dáš sledovat. Dobře. Tak já to asi tak nerozlišuju. No. No. Ano. A proto máš v přátelích třeba Martina Veselovského. Tak když jsi mě přidal. Teda upřímně nechápu, proč ti to hned takhle odklikla. A proč vůbec hned předpokládáš, že jsem si ji přidal já? Já nevím, tak si přidala ona tebe, nebo co? Teda nevím, proč by to dělala. Třeba ví, že tím vytvoří nějaký závazek, který mě pak bude motivovat zase přijít. Jo? Jo. No víš, že 70% lidí se na to po první lekci vykašle a už nepřijde. Prosím tě, Tomáš, odkud tyhle čísla? Máš úplně prohnutý ty záležky. Ježiš, já vím, daj jedno, nech mě. A tak jsi tě přidala nebo nepřidala? Jo, přidala. Tak proč mi tady co? Protože na mě furt tlačíš. Hele, já si ji zase klidně o den dám, mě to fakt jedno. Aha, tak proč jsi to teda potvrzoval? Asi ze stejného důvodu, jako když jsem si tehdy stáhnul apku na sledování větru a přitom nesurfuju. A to si jako píšete, nebo? Nepíšeme. No tak čemu to pak je celý? Prostě jsme si vyměnili akorát nějaký memy. Memy? Hm. Jaký memy? Memy prostě. Yoga memy. Jo. Hm. Tyjo, my jsme kolegyně skoro půl roku a ještě jsme si teda žádný yoga memy nevyměňovali. Tak ty úplně nejsi na nějaký vyměňování si memů, ne? Hele, ale já nejsem nějaká žádlivá. Já neříkám, že jsi žádlivá. Prostě jenom přijde divný. Jo, lidi, jo, chápu. Podívej. Jo, a tím je to vyřízený. Jdu si lehnout, nevím jak ty. Jo, přijdu. Čau. Nazdar. Ahoj. Čau. Jak je? Super. Co ty? Jo, dobrý. Pohoda. Pohoda. Pohodě, jo. Tak jo.
Jo, prosím tě, chtěla jsem tě pozvat na takový večerní promítání té Kalkaty. Aha, to je hezký. Tak ještě, kdyby jako... jsi měla čas a chuť, tak... No jasně, super, já úplně ráda dorazím, paráda. Jo, jo. Chtěla jsem tě pozvat na Facebooku, ale nějak se mi ukázalo, že nejsme přátelé. Počkej, to je blbost, to nevím vůbec, jak se mohla stát, vydrž, já se na to podívám. Ne, počkej, Aleno, vydrž, já to tady musí někde jako bejt a já to... Klíče ti nechám tady, jo? Jasný. Tak se měj. Ty taky, čau. Aleno, hele, prosím tě, pošli mi když tak tu pozvánku, kdy a kde. Já vůbec netuším, jak se to jako mohlo stát, ale já jsem ti jasně poslala žádost znovu, tak kdybys mi to potvrdila, jasně, tak já budu moc ráda. Jasně. Jo? Mhm. Super. Tak čau. Jo, díky, čau taky. Pa. Zavřete si oči pro začátek. Zkuste si uvědomit sami sebe, jak se cítíte, jestli se v těle projevuje nějaká tenze. Zkuste zůstat jenom pozorovateli na chvíli, nesoudit, proč se co děje. Zůstat jenom v tom momentu, se vším, co právě obsahuje. Zkuste ta napětí začít pomalu uvolňovat. Ahoj. Ahoj. Díky, ahoj. Díky. Mějte se.